Krátké upozornění, tohle video může poněkud působit špatným dojmem, takže pokud jste slabší povahy, nedoporučuji se dívat na tohle video. Byli jste varováni. Ty, ty jsi silná, ňufíku chudáčku. Malá Áťa šikanuje. Ty jsi jako kočka, spadáš vždycky na čtyři. Ne, malá, schovej se slušně. Slušně říkám. Ne, nevytírej s ním podlahu. Slušně, musíš ho takhle mazlit, takhle, tak ho hladit, ňufíčka. No hlaď ho, jo, tak, ne, v klidu. No já si myslím, že z tohle videa je velice jasné, že panu Králíkovi to úplně nesedlo a že chtěl chudák co nejdříve z této oblasti vypadnout. Tady je už jenom v tom, že prostě v tomhle pokračoval, nechal to tak, že se tomu smál. Jako tady, jakožto zodpovědný otec by se měl nad sebou zamyslet, ale za mě prostě bys neměl na sociálních sítích už vůbec vystupovat, měl by ses prostě někde zašít a přestat točit na sociální sítě, protože tohleto video je prostě jasný úkaz toho, že ty nemáš úplně kladný vliv na okolní prostředí a hlavně na malé děti, které tohle sledují. Takže opravdu vezmi si z tohle příklad, zamysli se nad sebou a začni už konat, protože tohle není normální. Já si myslím, že z mojí strany je to celé všechno.